Ahoj, moc vás zdravím při pátku na mém kanálu Beauty by Katy a dneska to bude fakticky rychlovka, protože Alda jede do zahradnictví a já strašně moc chci jet s ním. Já jsem celý den pracovala na počítači, takže jsem se nelíčila a protože jedeme ven, tak samozřejmě chci se trošku jako šmrcnout něčím, abych vypadala prostě líp, aby jsem se líp cítila. Takže vám ukážu rychlý drogérkový look a já s ním rychle začnu, nebudu moc vykecávat, protože jak říkám, Alda fakt už je jako připravený, takže asi nebude mít moc trpělivost na mě čekat. První, co použiju, jsou tyhle moje velice oblíbené drogerkové korektory od Maybelline. Mám odstín Light a Nude a budu je kombinovat na pleti. Nejdřív si vezmu Light a projedu takhle kolem očí a kolem nosu, takhle takový Včko vlastně dolů. Tak, tady u toho obočí, nos trochu, bradu a tady takhle kolem pusy. Teď si beru tmavší Nude, kterým máznu takhle asi tři čárky, tady dvě a tady takhle kolem toho čela. Navlhčený beauty blender, kterým všechno zapravím do pleti. Začínám tady nejdřív tím očním okolím a všude tam, kde jsem nanesla ten světlejší korektor Light. Teď beauty blender otočím a použiju tu baňatější část na ty místa, kde jsem nanesla ten tmavší korektor Nude. Vyňucha? Já pojedu s tebou. Kam? Do toho zahradnictví. Jo? Tak jo. Tak jo. Já počkám. Děkuju. Krišpinku. Ahoj, Krišiši. Takže jsem se lehce úplně skorigovala tu pleť, zakryla jsem nějaké takové barevné nesjednocení pleti, nějaké pupínky, popraskané žilky a co tam mám. A teď ještě přidám úplně nejsvětlejší korektor, který se jmenuje 05 Brightener a tady malinko takhle u těch vnitřních koutků a pořádně ho takhle zaklepu zase do té pleti a tady ten používám jenom proto, aby se mi hezky rozjasnily ty oční koutky. Teď použiju tento minerální transparentní pudr od L'Oreal. Nasypu si ho takhle na ruku trochu. Vezmu si štětec, který je takzvaný stippling. Má vlastně takovéhle štětinky jemné, je velice právě takový jemný, málo hustý, řídký. Takže nanáší toho produktu malinko. Tak a nanesu tenhle transparentní pudr pod oči a na oční okolí celý, na nos a kolem nosu, na čelo, protože to se mi mastí a trošičku na bradu. Další na řadě je tento rozjasňovač od L'Orealu, který je v tónu 02 Loving Peach. Nanesu si ho takhle na takový talířek. Použiju beauty blender, tu baňatou část a nanesu ho tam, kam nanášíme rozjasňovač. Ale i takhle nahoru a i tam místa, kam nanášíme bronzer. Taky trochu přes nos a na bradu. Projedu s ním také oční okolí pod obočím. A tím jsem dostala hodně jasu do té pleti, ale zároveň i teplo, protože ty kapky jsou takové bronzové, spíš se dá říct. A vypadají opravdu velice krásně, vypadá to zdravě, prostě glow, jasně jako blázen. Na obočí teď použiju tuto tušku od Maybelline, já ji mám v odstínu blond. Protože to má být rychlý, tak se s tím nebudu moc extra vybarvovat. Já teda strašně ráda upravuju obočí úplně jinou metodou, ale ukážu vám ji v separátním videu. Ale když spěchám, ona je totiž taková malinko náročnější na čas. Ale když spěchám, tak právě jenom probarvím nějakou takovouhle mikrotuškou to obočí. Bohužel musím, tím se neusnadním to líčení, protože, jak vidíte, toho obočí opravdu moc nemám. Takže takhle rychle je to ancvaj. Už mám kontrolu, ale já už to hnedka budu mít, Ali. Já jsem jim říkala, že to musí být strašně rychlý, protože jedeme do zahraničí a čekáš na mě. Právě, už je to strašně dlouho. No toho, tady to takhle, tady to takhle vysvětlám lehce. Vidíte?
ty chlapy prostě nepočkají, jo. Takže musí se prostě strašně rychle. Jo, takže já budu teďka fofrovat ještě o to víc. Vezmu si Max Factor tvářenku odstín 10 Nude Mauve. Ta má v sobě také rozjasňující částečky a nanesu ji tady do přechodu očního, abych zahřála vlastně tuhle část nad pohyblivým víčkem. Použiji ještě jednu tuto tvářenku od Max Factor, tentokrát v odstínu 25 Ellering Rose, a nanesu úplně do záhybu, abych udělala větší hloubku tomu oku. Co mi zbývá na štětci, tak rozprostřu takhle po pohyblivých víčkách a tento odstín nanáším také pod oči. Ještě jednou původní štětec, kterým rozblendím ty barvy do sebe, smíchám, a to vypadá hezky přirozeně. Použiji tuto řasenku L'Oreal Unlimited Mascara. Protože nemám čas na linky a žádné další zvýraznění očí, tak potřebuji použít řasenku, která právě dozvýrazňuje oči, a tahle to určitě je. Ačkoliv ty řasy nedokáže tak perfektně zahustit, teda aspoň ty moje, ale každopádně je dokáže výborně prodloužit a dává jim teda dost hodně černé barvy. Jak vidíte, slepo je opravdu jako ďábel, takže vždycky k ní používám čistou spirálku a takhle lehce ty řasy rozčešu. Na spodní řasy použiji řasenku Glam & Doll od Catrice, která teda údajně má taky prodlužovat řasy, když ji používáte často, používám ji často, já nevím. Nevím, jestli to něco dělá s řasama, ale používám ji strašně ráda na spodní řasy, protože má perfektní kartáček, takže se s ní výborně pracuje a navíc ty řasy dokáže jako hezky zahustit. Poslední touch, nebo takový dotek, třešničku, těm očím dodám tady těma tekutýma linkama, které jsou metalické, jsou od Catrice, jmenuje se Rock Couture. Odstín mám 0,30 Guns N' Rose Gold a já je naaplikuju jenom tady, takhle do toho vnitřního koutku. Vezmu si malý štěteček, takový opravdu jemný pencil bráš, a takhle lehce to tam ještě rozmažu, aby nebyl nějaký veliký nános toho. To hodně, hodně třpitek, fakt, je to krásný, hezky se to třpití. Chce to ještě trošičku barvičky na tváře, takže já použiju L'Oreal tvářenku 165 od stín Rosy Cheeks, která má v sobě taky hodně lesku a já ji takhle jemně nanesu, ale vezmu si Beauty Blender a hezky takhle jako ještě rozťupu do ztracena. A když dělám takovéhle rychlé, opravdu jemné líčení, které je nenápadné, tak vždycky dávám nějakou výraznou rtěnku, takže dneska to bude Dermacol. A je to tato Iconic Lips, kterou jsem vám ukazovala v minulém videu, takže se podívejte na středeční video, je to ta růžová. Hotovo! Nekoukej tady na mě, miláčku, už mám hotovo, jo? Fakt. Já to viděl. Je to dělá růžej zuje, sakra. Aby ti ty ksichty nezůstaly. No, aby mi ty ksichty nezůstaly. Aha, neboj. Tyjo, jsou nerváky tohle. Hotovo. Tohle je odstín teda 04, je to nádherná taková fuchsiová barvička. No, ona tam má jako takovej kapky žlutý v tom, takže je trošku teplejší než klasická fuchsiová. Ale dobrý, pořád to ty zuby tak nějak extra nezežluťuje. Takhle se trošku přiblížím, abyste viděli teda ten výsledný look. Je to prostě takový rozářený, řekla bych i omlazený, ne? Takový trošičku dobronzová, zateplený, a určitě důraz je samozřejmě na rtech a důraz je na tom rozjasnění, na tom glow efektu, na tom zdravém jasu. Takhle je to prostě pro mě příjemný. Jo, to může být. Tak jo, mějte se moc krásně, hele, už ho slyším. Na půl hodiny zavíraj. Jo, už běžím. Ty jsi protivný, aspoň pozdrav.
Dobrý den. Za půl hodiny zavírají obchod, Kačenko, prosím tě, čekám hodinu a půl už. Tak já už jdu. Mějte se moc hezky, byl to opravdu rychlý líčení, on nečeká hodinu a půl, až se nalíčím, jo. Ačkoliv ono trvá docela dlouho, než to člověk natočí, i když je to jako líčení rychlý, koukám, že natáčím kolik 27 minut. Tak jo, mějte se moc krásně, užívejte víkend a uvidíme se zase příští týden. Ahoj, díky za lajky a odběry, pa.